Tak, vítám vás u třetího dílu, respektive třetího dne, kdy splňujeme 30denní výzvu. A zatím jsme na zhruba necelých 3000 korunách, což si myslím, že za 2 dny jako vedlejší nějaký příjem je úplně jako super. Nicméně, dneska mi přišla objednávka na podtácky, úplně obyč, tenké. A hele, je to poptávka na 20 podtácků, což to je docela slušný. Jeden podtácek jsme prodali v podstatě za 50 korun, takže to by měla být další jako 1000, která nám půjde pěkně do truhly. A no nic, pojďme na to. Jinak teda ještě bych chtěl upozornit, že ta objednávka mi přišla z mojho webu. A kdyby vy jste něco chtěli, tak to nechám dole v popise a můžete si cokoliv, ať je to montáž nábytku, ať je to vlastně jakýkoliv výrobek dřevěný, tak tam. Hele, takže začneme tím, že vlastně tady máme 5 takových dřívek. Hele, byl jsem tady u nás v obchodě v Bile a je to v podstatě z melounových krabic. Jo, takže jsem to měl zadarmo, takže jsme ještě ušetřili na materiálu. Samozřejmě není to nic jako krásného, zázračného, musí to zbrousit hodně, ale je to zadarmo a když na tom jsme schopni vydělat, tak si myslím, že to je úplně jako boží. Takže hele, začneme, zarovnáme si hrany, protože ty hrany nejsou hezké a zarovnáme si je. Tím, že jich máme 5 těch desek, tak vlastně, když potom, co si je zarovnáme, tak uděláme jeden dřez, druhý, třetí, čtvrtý a máme 20 podtásků, které potom zpracujeme na fréze a obrousíme, opálíme a naolejujeme a v podstatě máme hotovo. Tak jo, takže dáme si na pokosku, jo, uděláme menší řez, já to tady mám trošičku tak nějak stížené s místem, nicméně když si to dotlačíte hezky, tak by to nemělo být nějaký jako větší potíž. Tak jo, jdem na to. Ale ještě takové doporučení, když takhle něco řežete a máte malý kousky, tak určitě, jakmile to projedete pokoskou, tak nechte pokosku dojet v tom, protože jakmile ji zvednete a on to chytne nějaký takový kousek, tak to bude lítat a nedej bože vám to vletí jako do očí, takže hlavně opatrně. Tak, když máme takhle hezky nařezáno, jo, je to tady hezký řez udělaný, tak si odměříme, bude vlastně dělat 10 na 10, protože šířka je 10,5 zhruba, bude to 10,5 na 10, nebude to perfektní čtverec, ale takový je nějaký jako požadavek. Takže hele, já to dělám tak, že si vlastně udělám rýsku na těch 10, tak, a řežu všech 5 naraz, jo. Neřežu to jako separátně, protože to časově prostě není jako efektivní. Takže takhle, když máme, tak já si to přiložím na pokosku, říznu, mám 5 kousků, pak vezmu jeden kousek, položím, obkreslím a tak dále, tak dále, tak dále. Takže teoreticky za chviličku máme vlastně 20 dílců, ani nevíte, jak rychle. Takže takhle, když máme hezky 20 kousků udělaných, jsou všichni stejný, tak je vezmeme na frézku, ofrézujeme hrany, ať jsou hezky kulatý, zakulacený, a pak se vrhneme na broušení. Po broušení je akorát trošku vezmeme olejem, mírně zbrousíme a můžeme jít olejovat a v podstatě máme hotovo. Hele, jsme na frézce, takže v podstatě jak máme takhle podtácek, tak si ho akorát takhle projedeme hezky ze všech stran a uvidíte, jaký pak bude výsledek. Jo, ale první máme,
V podstatě to srazilo hranky, tady toto ještě zbrousím, já jsem to blbě nastavil, ale v podstatě tak to máme jako hotovo. Takže já to tady udělám u těch dalších 19 a pak se ozvu. Tak, hele, máme všechny ofrezované, kompletně všechny a teď už je jenom v podstatě zbrousíme, vezmeme je hrubším, nějakou 120, 240 a uvidíme, jak bude vypadat potom. Když dobře, tak už je pak jenom naolejujeme, teda opálíme, pardon, a trošičku přebrousíme, naolejujeme, ať to nešpiní a máme hotovo. Tak jo, hele, jdeme nabrousit, mám 120 nasazenou, takže přebrousíme hranky, přebrousíme to vlastně komplet, ať je to. A pak dáme 240, olej, opálení, bla. Však už to znáte u mě. Tak mám zbroušeno a teď přichází ten čas, kdy budeme opalovat a pak to ocelovým kartáčem projedeme, aby to mělo takovej rustikální vzhled a pak už to naolejujeme. Takže pojďme na to. Tak, hele, dal jsem si to na takové podložky, abych tady zbytečně neopaloval stůl. Tak, plámen máme, dáme si to na co nejnižší, už tam toho nemám moc, aby mi to nezdechlo. A pomaličku, klidně to projedeme radši 5krát, takže aby jsme to jednou udělali moc. Nic moc nejde, takhle hezky, šup, rany, tak, ještě trochu víc, to tmavší. No, pálí rany, ať to zdůrazní, že tam je kraj hezky, šup. Tak, otočíme, máme to po směru LED a už jenom v podstatě jedeme takhle pěkně. Šup. Tady je krásný vidět, jak se prokresluje celá ta kresba. No, ještě to vezmeme takto. Rany. Au. Tak. Přehnal ten roh trošku. Tak a v podstatě toto je finále. Tak máme jako menší změnu, nakonec to nebudeme dělat kartáč, ale to bylo rustikální, jenom to prostě vyloženě projedeme houbičkou a pak už se můžeme vrhnout na olejování. Ono to v podstatě, jak to rozetírá, jak to brousí, to spálené, a tak to padá do těch, já teď to dělá bordel, tak to padá do těch světlejších částí a vlastně je to vyplňuje. Takže já to přebrousím a pak se vrhneme na olejování. Tak, takže já už to mám všechno hezky zbroušený. No jediné, co vám teď zbývá, je v podstatě přilít si krapánek oleje a hezky to po celém rozetřít. Nezapomenout na hrany samozřejmě. Musí to být úplně všude. Jo, úplně. Tak. Tak, takhle vlastně padá po oleji, takhle před. Já si to teď teda otočím. Hop, dám si tam zase trošičku. Tak. A v podstatě takhle se to dělá jako na první vrstvu
a následně se pak dělá po, myslím, 12 hodinách druhá, ale to vy už neuvidíte, už vidíte jenom vlastně finále tady tohohle a pak vám řeknu, za kolik se to teda všechno prodalo. Máme hotovo, já vám tady ukazuju jenom ty 4, nicméně jich mám všech 20 hotových a v podstatě toto je finální verze, už je to po druhém oleji a je to vlastně nachystaný na odvoz. Já to budu ještě vázat do dárkového balení, plus tady jsem si pořídil štítky, kde je vlastně napsaný handmade, takže aspoň taková malá drobnost, ono to přidá docela dost. A můžeme teda dělat matiku. Udělali jsme jich 20, jo. Jeden jsme prodali za 50 korun, to znamená 20 x 50 je 1000 korun. Takže přidáme 1000 korun do naší truhličky a pokračujeme. Takže zatím se mějte a komu se video líbilo nebo mě chce podpořit, tak budu rád za každý komentář, like, odběr a jakoukoliv interakci. Tak zatím ahoj.